Čau! Další skill test, zase rady, transform. A máme tady tohle ten brutální Hyundai, který půjde do produkce. A bude jich asi 200 kusů. Já jsem z toho byl strašně šťastný a říkal jsem si, ty kráso. V životě jsem nikdy nechtěl víc Hyundai než teď. Prostě nikdy v životě se mi nestalo, jakože bych si řekl. Tak tohle je prostě jako nejkrásnější auto, který ten rok vyjde. Jakože jsem o tom přesvědčený. A pak jsem zjistil, že bude stát asi 350 tisíc dolarů, no 380 tisíc dolarů. Bohužel prostě auto za 8 milionů není v mých budgetových možnostech. Jo? Takže se nedá nic dělat. A myslím si, že se mi asi nepodaří udělat barterovou spolupráci s Hyundai, která bude ve výši 8 milionů korun. Ale tak prodej barák prostě, teďka jsme ho dostavili. Jo, to je hezky. Pravda, to je pravda. Já si myslím, že to máš pochopí prostě. Jo, hele, a zbylo by nám ještě prostě třeba na koupení si nějak jako jedný místnosti, někde prostě jako za Pardubicema, no. Tak by to bylo asi dobrý. Jo, to Tomáš pochopí, že jo? To bude v klidu. Tomáš, bylo to Hyundai nebo nic prostě? Hyundai nebo nic, ale já se řídím starým známým prostě jako pořekadlem. Můžeš jezdit v baráku? Ne. Aha. Můžeš bydlet v autě? Ano. Ano. Aha. A jsme prostě jako, tohle je prostě základní definice prostě jako logického a možná dokonce kritického jako přemýšlení. Samozřejmě, jo. Jo, prostě splnění nějakých základních do prdele životních potřeb. Je to vlastně finanční gramotnost. Je to finanční gramotnost. Já věřím, že prostě existuje alternativní vesmír, jo. Kde Datel vyučuje jako na kurzech finanční gramotnost. Mhm. Dokážeš si představit prostě tu jo, situaci? Jo. Přesně, Datel, jo. Že jo? Jo, aha. Do prčic. Ale víš, co byl fakt jako gol? Vem si, že by třeba za 5 let, to by byl největší twist na světě. Vem si, že prostě by celou dobu Datel byl jako inteligentní, jo? A za 5 let, by prostě jako se z toho všeho vysekal a pak by normálně začal přednášet a prodával by dezolátům prostě jako návod, jak prostě být finančně gramotný. Jo. Dokážeš si to představit, ten alternativní prostě vesmír? Kámo, ty checkpointy jsou fakt dlouhý. Jsou dlouhý, ale zase, když už ho dáš, tak to je reward. Ty ještě nejseš ani za prvním? Ne, jsem spadl teďka u té druhé turbíny, kámo, při checkpointy. A tebe jsem dal větráček. No. Kámo, pamatuješ si na toho týpka, který s náma hrál hry a jmenoval se Větráček? Teď jsem se na to vzpomněl, na ten nickname. Jo, nevím vůbec, jestli takový člověk existoval, nebo si to vymyslel. On plně programoval některé věci. No, každopádně, zdravíme Větráčka. Možná se tak už neříká, ale možná ho někdo zná. A možná taky ne. Tak či tak, já jsem na dalším checkpointu, Radek, kde jsi ty? Nemluv na mě. A co se ti děje špatnýho? Tohle je krásná mapa, jsou tady jako, já vím, že ti přijde, že tady jsou jen větráky, ale je tady o dost víc než jen větráky. A proč všude vidím jenom větráky, kámo? Jsi nějaký vysazenej na ty větráky. Já nevím, já prostě na ně mám smůlu vždycky. Fakt? Jako... Jo, no, dobře. Tak jdeme dál. Kámo, ty checkpointy jsou fakt dlouhý, by the way. Jakože fakt dlouhý. Já teď jsem teď jedu třeba minutu a něco a ještě jsem tady ani na... Jako teď jsem vzal podle mě checkpoint, ale... Je to delší, než jsme zvyklí. To auto má by the way boží grip. Jo, a tady jsou další větráky. Stůj. Víš co, je škoda, že nikdo nevymyslel? No. Brzdu na střeše. Že prostě, když jakoby se převrátíš na střechu,
tak bys tam měl něco, co bys mohl zmáčknout a mohl bys brzdit. Jo, jasně, jasně, jasně. Chápeš? Měl bys tam mít taky koláž, jo? No, no, to vlastně, to kráso rady, proč to nikoho nenapadlo? Proč na střeše nejsou kola pro situace, kde když by ses prostě jako převrátil, tak bys vlastně furt byl na kolech a mohl si ovládat to auto. No, bys pochal spem brzdit. To nevím, kámo. Představ si jakože ten drag, jo, když pojedeš s kolama na autě. Jo, jako je, samozřejmě, může tě to trošku omezovat. To je možná ono. Ale, je, nech, no. Ale, kámo, to je jako airbagy. Airbagy ti taky přijají váhu auta, ale dáš si je tam, protože ti můžou zachránit život. Chápeš? A tak tady to by ti přidalo třeba jako litr na 100 navíc, jo? Ale byla by to bezpečnost, mohl bys brzdit na střeše. Že bys měl grip. Co by dělali třeba jako vysoký auta podle tebe? Jaký vysoký auta? No třeba SUVčka. Co s nima? No víš, že jako nemají tak, jako třeba nejsou tak stabilní jako normální auta. Ne, kámo, viděl jsi stabilitu mojí dodávky? To není SUVčko, já myslím jako normální SUV auta. Kámo, moje dodávka se převrátí, nebo se skoro převrátila jenom naposledy předevčírem. To je dobrý, to je hratelný. Takže pokaždý, když si jezdíš, aha. Jo. Tak to jo, tak... A teďka si představ, že bys tam měl ty kola, jo? Co by se stalo? Hej. Dobrý. Jo, teď, teď jenom... Tady to byl falešný checkpoint, což mě trošku naštvalo, když jakoby ty jedeš... Tam jsou falešný checkpointy! Já jsem teď jel kámo fakt dlouho, pak jsem si vzal checkpoint a pak jsem zjistil, že byl falešný. Přijde mi to takový jako neférový. Ale autor si asi řekl... Zbytečný, kámo, prostě jako, zbytečný. Proč by to dělal, kámo, já jsem tady první checkpoint. Aby nás stříznil. Proto to dělá. To auto má brutální grip, když se potřebuješ rozjet, ale když potřebuješ zabrzdit, tak ten grip najednou prostě jako... Puf! Zmizí, gone! Nic, no. Je takový zajímavý. Pojď vám ten checkpoint. Prosím, řekni mi, že to je reálný checkpoint. Řekni mi, že to je reálný checkpoint. Není? Ne. Já mám rád tady ty kořeněný mapy. Jo, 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 já si je taky strašně musím užít. Jo? Jo, jo. Učil seš, popiš mi prostě jako... Větrák, vole, mě schodil asi 40krát za sebou. Neříkej, že nejseš, prostě... neříkej, že seš u toho prvního checkpointu, Rady. Ano, jsem u toho prvního checkpointu. Ne, to mi neříkej. No, no jo. Protože před tím checkpointem je krásný větrák, který prostě jako... To mi neříkej, jako... Rady. Ne. Je o něco rychlejší než ty ostatní větráky. Neřekni mi, že ne. Je úžasný. Ty seš na prvním checkpointu. No. Kluku, ty vůbec nevíš, co tady čeká. No nevím, no. To je moc, to je moc, to je moc. Ne, akorát. Akorát! Tak jo, stále nevím, jestli je tohle z toho reálný checkpoint, nebo ne. Doufám, že ano. Doufám, že ano. Možná tady už nejsou žádný reální checkpointy. Co je v tomhle světě vlastně reálný? Nevím. Nevím. Doufám, že tenhle checkpoint už byl reálný, protože mi to vytrestalo dost, ale musíme se chovat tak, jako kdyby ten checkpoint reálný nebyl. Což znamená, že nesmíme spadnout. Ano. Teďka jsem u těch radarů. Jo, takže jsi za prvním checkpointem. Jo. To je fakt. Kvělá. No, je hnusný. Tohle je fakt hnusný. Jdeme. Ano, další checkpoint. Tenhle už musí být reálnej. Tenhle ten checkpoint už musí být reálnej. To zase tady máme nějaký objekt, který vůbec neznám. Nevím vůbec, co tamhle to za jako věci. A tady to bude 100% falešný checkpoint. Já už tomu nevěřím. Trošku mě to samozřejmě děsí, ale už se toho nebojíme. Dobrý. Já to nechápu, jak to auto může mít takový grip prostě na šikmo a všechno, ale jak chceš brzdit, tak to řekne ne, já nebrzdím, já ne. Kámo, tak tam je to fakt, ten loop, ten poloviční loop je fakt hnusně udělaný, ty vole, že tam dají díru přesně tam, kam jako padáš, ty vole, to je zlý. Tak,
Stůj. Dobrý, já jsem v klidu, já jsem v pohodě, já jsem se teď dostal tam, kam potřebuju. Jsem ochotnej tady přijít. Kde začínají ty fejkový checkpointy? Až budeš skákat na takový jakoby přes stopku na další platformu. Jo. Jsou to takový ty jakoby velký platformy, kde budeš muset takový nahoru a přeskočit takoby na druhou stranu. Co mám dělat tady? Kámo, já nesnáším tohle auto. Aha, tady jedu do zdi. Tady jedu do zdi. Tak to mám rád. Tohle mi fakt vyhovuje. Jo. Krásný. To bomba. Kámo, já doufám, že ten, kdo dělal tuhle mapu, má nejhorší život, kámo, prostě, který můžeš mít. Jsi z toho vystresovaný? Je to příšerný. Jako byla tam obtížná pasáž, teď už mi to nepřijde jako tak hrozný, upřímně. Jako... Byla tam taková jako trochu křupavá pasáž, jo? Já jsem si říkal, tady to trochu vázne, jo? Tady prostě... Tady to je takový jako... Proč je to spavnul obráce? Tady to trochu vázne a může nastat nějaká jako komplikace, jo? Mm-hmm. Ale já jsem na checkpointu 16, 25... Krásný čas, jo, jedu, bavím se, kochám se, prostě krásným zpracováním této mapy. Kolika ty máš checkpoint? Já se nechci ani koukat, kámo, jsem teďka před checkpointem. Nechceš se podívat? 8. To je dobrý. Podle mě třeba ten 10. tam to je blbý. Kámo, to auto prostě se dělá občas co chce, ty vole. To dělá. No, teď beru krásný další checkpoint, to je 17. Počítám, že poslední dva jsou zase jako fejkový, takže mi teoreticky chybí 5 checkpointů do cíle. Co má s těma větrákama ale do hejzlu? Já nevím, má prostě jenom rád větráky. Do hejzlu, nesnáším je. Co děje, Rady? Já snáším větráky, kámo. Ne! Dobrý, checkpoint 18. Já se teď soustředím, já jsem ani nemluvil, protože jsem se soustředil, ale musím říct, že ta mapa je... No. To je v klidu. Ty jsi narazil na další část s větrákama, co? Tak jako odhaduju. Jo. To je prostě můj nemesis, kámo. Větráky? Jo. Hele lidi, víte, co máte dělat, až budete dělat mapy, tak udějte nějakou mapu a prostě dejte do hashtagu pro Radyho a my budeme vědět, že to je mapa pro Radyho a já je rád vyberu, jo? Rád tady ty mapy vyberu prostě do nějakého dalšího hraní, aby měl Rady prostě jako štěstí, klid, světlo na duši prostě. Možná si budu muset znovu přečíst knížku Jak být hodný k lidem, nebo jak se ta knížka jmenuje. Ale prostě na konci dne, co tě nezabije, Rady, to tě posílí. Já si myslím, že tady ty větráky tě můžou brutálně posílit. Vem si, prostě jako, jak to vyřeší krásně problémy s agresivitou. Jo? Že prostě místo toho, abys nadával, mlátil do stolu, tak seš v klidu, tak prostě jako si jenom užíváš tu situaci a tu energii, kterou ti to dává, kterou ti to jako nabíjí. Jo, žádný negativa prostě. Nebo? Jo, přesně. Nebereš to tak, jo? Já to tak samozřejmě beru, ty vole. Tak. Tohle je ono. 21. checkpoint z 25, ty máš kolikátku? Ani se neptej, vole. Ty máš pořád 8? Ano. Máš pořád 8, Rady. Ano. Dobře, tam v tom případě jsem ochotnej pochopit, že tě to jako trošku naštvalo, třeba jako
nějaký ten checkpoint. Jsem ochotnej ti jako pomoct s tím ve formě dojetí této mapy do cíle. Co bys na to řekl? Super. Zbožňuji tě. To je dárek ode mě pro tebe. Děkuju. Rady, máme tady ještě jeden krásný skill test s transformacema. To jsem ti udělal. Já, nic, mám tě rád, já to dávám. Ty nechápeš, že to dělám proto, aby jsme byli šťastný. To je kam, jako kdybych tě nutil já hrát prostě cleanry celý den. Ale ty mi to děláš taky, ty vždycky přijdeš a řekneš, tohle je dobrá hra, to by si měl natočit. A prostě jako přijdeš a dáš mi jako hru, ve který mám čistit podlahu hodinu v kuse. A řekneš, musíš to očistit celý, tohle to není hotový. A já jsem jako, proč bych to sakra dělal prostě, jako z jakého důvodu bych to dělal? My děláme balans, jsme prostě něco jako ying a yang. Je. Yeah. Dobrý. Musíš jít prostě kolmo k tomu, abys to ťuknul. Ale počet checkpointů je stejný. Tady ty zábrany jsou fejkový, jenom na to, aby tě prostě jako zmátly. Takže jako by těch si vůbec nevšímej, přeci jde jako, že neexistujou. Nesnaž se v nich hledat nějaký sevětrák! Hele, na větrák podle mě funguje, že prostě jedeš plnej a doufáš. Mm-hmm. Tohle to nevíde! Jo, vyšlo. Ty krásu, jsem fakt nečekal. Ještě jednou, rady, tady je větrák. A nebyl tady tak checkpoint jako... plnej ty celou tu dobu. Prostě plnej a doufej. Nice! Tak já to jdu prověřit, nebo jdeš první? Tak klidně jdeš první. Tam byla díra. Kámo, tam byla... Tam nebyl checkpoint a tam byla díra. Mhm. Jo, tak to je fakt zlý. Větrák. Dobrý. Oh, a já jsem viděl ten pád. Co se tam děje, rady? Tam je dírek, jak dva osly, kámo, prostě. Mm-hmm. Jako mě by nevadilo, kdyby mě ten větrák jako chytil a vyhodil mě prostě za tím checkpointem, ale to je podle mě tak malá pravděpodobnost, že... to nebudu zkoušet. Blbý je, že ten větrák tam je dvakrát, že prostě, když tě jednou netrefí, tak po druhý prostě... Jo, aha, ono, ty ten větrák můžeš obět. Nahoře. Počkej, a jak jsi to projel tady? Jak jako? No, ty se tam jako narveš? Kam se narveš? Co no. Děláš? Nebo jako co? No. Jak jsi dostal k té zdi, abys to projel? No, jedeš dopředu, nebo jako já nevím. Já ani nevím jako, na co se ptáš. Ty mě trolíš? Jak tě trolím, a jak, co mám dělat tady u té stěny? Já to mám v oběd, nebo? Jdeš rovně, ty vole, já nevím. Teď já se tam nevejdu, to je úzký. Jsi nějak speciální. Kamo. Teď to je úzký. Kamo, já ani nevím, jako já rádně nevím, na co se ptáš, jako. Ty mě trolíš. Kamo, ty mě teď trolíš. Já tě netrolím, já fakt nevím, jako, co po mně chceš. Kamo, já přísám, že mě trolíš. Jak ti, proč bych tě trolil? Jak se tam mám dostat? Normálně! Jak? Kamo, ty mě trolíš. Já to na to vyslyším. Ty mě normálně, ty mě... Kamo, jak tě můžu trolit? V čem tě trolím? A jak se tady mám dostat? Jeď ne! Teď se tam nevejdu, vole! Tak jako já nevím, asi seš nějaký speciální kluk, ty vole. Kamo, ty mě trolíš. Tam je nějaká jiná cesta. Kino, ty vole. Kamo, ty mě prostě jenom trolíš. Já tě netrolím. Kamo, já fakt nevím, na co se ptáš, jakoby. Jel jsi u té zdi, nebo ne? No jedeš, no má, ty kužely jdou prasknout, víš o tom? Cože? No. Nejít, ale až nahoře jdou. Kamo, tak ty mě tak trolíš. To, já dobrý, já už jsem to Kamo. Jsi fakt jako zlej člověk. Normálně jako zlej člověk prostě. Proč? Co jsem ti udělal? Že prostě jsi chtěl, abych se cpal do té malý díry. Ty máš rád, že ty se na YouTube koukáš na takový ty cavingový videa, jak prostě lezou do těch mikrojeskyní a dělá ti to dobře prostě. Planking? To není planking.
Splunking. Tomu se říká splunking? Mám pocit, jo. Ne, ne, no jo. No prostě takový ty videa, jak jsou jako... Vím, co myslíš. Jo, jo, to jsem já. Prostě takový ty jako extrémní... Já jsem se na to koukal občas před spaním, ale ono mě to pak dělalo fakt jako strašně zvláštní jako stavy stresu. Super, říkal, ale dělal jsem to, když jsem měl prostě málo stresu v životě, tak jsem byl jako, tohle to bolí. Myslíš, jak koukáš se na toho týpka a jenom si to představuješ a říkáš si, co kdybych teď byl prostě jako v jeskyni, neviděl jsem před sebe, neviděl jsem za sebe a sotva jsem dal jednu ruku před sebe, kterou jsem se musel jakoby dokopat, abych se dostal ven. A pokud bych se tam zasek nebo něco nateklo, tak bych tady se prostě jako udusil a došla by mi baterka. Říkal nejlepší si... je, kámo, když ty týpci řeknou, no, tady nemůžu dýchat. Jo, jo. Nemůžu se jako teďka napít, protože kdybych se napil, tak kámo, a tak už se nemůžu vrátit zpátky. A říkáš, kámo, proč bys tohle to sakra dělal? Já tak nechápu. Jako, seriózně tomu nerozumím. Oh shit. Ty já jsem byl skoro dalšího checkpointu. Já mě úplně děsí, kolikrát jsem tady už přeskočil tu trubku a ještě furt tady ten checkpoint není. Mhm, pětkrát to musíš udělat, no. Jo. A to je fakt jako otravná trubka, ty se v ní ani nemůžeš rozjet. To je příšerný, no. Že ty to musíš dát jako fakt na šikmo. Takže jako samozřejmě, pokud chcete stres v vašem životě, doporučuji se podívat prostě na, na Tide Cave Exploration, jako videa. Jsou tam týpci, který prostě... Jsou kompilace, jakože těch nejhorších, takovýhle jako Tidus Caves a takhle, ty vole. Jo, já... Jedna třeba v Americe, která byla tak nebezpečná, že do ní týpek vlezl a oni ho nebyl schopný zachránit. A tak ho tam prostě jako potom, co zemřel, zabetonovali, aby se tam nikdo už jako neskoušel dostat. Což je podle mě trochu strašidelný. Taková neoptimální situace samozřejmě. Neoptimální situace. Oni ho tam zabetonovali až potom, co zemřel, jenom aby jsme předešli prostě jako dotazům, který můžou jako nastat. Já jsem v klidu, mám tady checkpoint, jsem happy, máme checkpoint. Tady tahle mapa jde nějak jako dobře prostě. Nejde právě, ty vole, to by to jde jenom hůř teďka, tady tý části. A zase se, to najdeš ten skill, kámo, to najdeš. Ale je, teď jsem před tebou. Jo, to už jsi přede mnou, jo? No. Fakt, jo. No. Kolikrát ty máš checkpoint, to mám devátý. Jo, tak osmej. Tahle mapa jde krásně, hele, jsme třeba v polovině, já se tady jedu tak na... No, to bylo zbytečné. Tohle bylo, já, proč to vždycky přeflexím? Přišla ta skill pasáž rady prostě. No, nemluv na mě, já nemůžu dělat ani to výjíždění do těch, do toho kopce, protože prostě to rozjíždění je příšerný. A je tady jenom dvakrát, to je dobrý. Stůj? Já to auto... Stůj! Tohle je, jako možná budu křičet, je tady určitá možnost, že budu křičet. Tak. Jsem dobrý. Skáču teď. Moc, akorát. Dobrý, jsem tam, jsem na checkpointu, musel jsem se jenom maličko soustředit, checkpoint 11.23, takže jsme zhruba v polovině této krásné mapy, jo, tady prostě, tohle to není ani skill pasáž, tohle to je checkpoint, takzvaně zdarma, tady kdybys byl, tak ji můžu uškodit, protože tady můžu schodit trubky, ale vzhledem k tomu, že tu jako nejsi, tak je nemá cenu schazovat, protože oni se tím mezi tím jako respavnou. Na jakém si čísle rady, prozradíš mi to? Pořád na tom 8 checkpointu. Jsi furt na... Cítíš prostě, jaký jsou tvoje pocity? Jako vnitřní? Nemám rád tohle to auto, prostě nevím. Nejde mi to s ním. Přijde mi strašně jako... špatný. Nehorázně. Ty vole. Ale tady teď jsou fakt jako checkpointy zdarma. Tady jsou, protože jsi na 8, já jsem teprve na 13. a to jedu takovou dobu. Ty checkpointy jsou dlouhý. Ty checkpointy teď tady byly zdarma, teď tady byly nějaký zdarma, ale tady už začíná nějaký točitý vrtule. Prostě cítím neplechu, jo, cítím tady nějakou neplechu, která prostě by mohla být trošku jako komplikovaná. To je blbý.
Já to nesnáším, to auto, kámo, to auto je fakt příšerný. Proč ho sem dávali, ty vole? Nevím, prostě, aby si s ním mohl jako užít trošku srandy. Víš, protože bez té srandy, co by to bylo? Co by to bylo bez té srandy, Rady? Já nevím, co by to bylo. Odpočinek? mentální zdraví? Lepší určitě? Aha, tak to. Krásno, to bylo nějaký krátký checkpoint, to se mi až nechce věřit. To musí znamenat něco špatného. To se mi nějak, nezdá. Aha, dobrý, tohle to byl zbytečný skok. Tady to jsou jenom jako trestací větráky. Jsou tady zás, by the way, ty větráky, ale jo, ledová plocha s přeskakováním z jedné na druhou. Že bychom tady měli takovouhle dobrotu. Jo. Ale přeskakování na normální platformu, to je v klidu. Tady vždycky musíme akorát chytit grip. Pojď, vem ten boost. Já už chápu, kde je ten problém. Tak to už nedám. To už... Ty vole bože, za co mě trestáš? Jedem, co jedem, jsem ti udělal, ty jedem, vole? Řekni mi. Jedem. Můžeš mi říkat Honzo, to je jako s tím jsem úplně v klidu rady. A netrestám tě za nic. Počkej, jako implikoval jsi, že jsi jako bůh, jo? No ne, tak já jsem myslel, že mluvíš jako ke mně, jako za co já tě trestám, Rady. Ne. Já jsem ti říkal, že prostě když točíme videa, tak nemáš říkat, že stačí jenom prostě jako, když jsme v práci, víš. Jo? Tak jo, sorry, omlouvám se, ulítlo mi to. Pohodě, já jenom, abys to do budoucna neopakovalo. Tak jo, Rady, právě se blíží tvé druhé ušetření, protože tato mapa se chýlí ke konci. Já vám velmi děkuji, že jste koukali, tohle to byly dva transformy od Nice 4KA a vidíme se zase příště u nějakého dalšího videa. Mějte se krásně, čau! Čau!